66 zájemců využilo ve středu 28. července ve Vsetíně první den očkování bez registrace. Do očkovacího centra na Lapači přicházeli postupně celý den. Průběh tady je takový průběžný, byť se tady vznikají nárazově trošku fronty, lidi ale nečekali díl než půl hodiny. I neregistrovaní si mohli vybrat vakcínu. V nabídce byla dvoudávková Comirnaty nebo jednodávková Janssen. Je to půl na půl. Polovina neregistrovaných chce jednu dávku, polovina neregistrovaných chce tu vakcínu Pfizer. Zájemci o očkování bez registrace přicházeli i těsně před uzavírací dobou očkovacího centra. Využil jsem to z toho důvodu, že tady nemusím jít znovu po druhé. Za prvé jsem se to dozvěděl před 5 minutama, kdy jsem na internet rychle zašel. Zjistil jsem, že je to do 2 hodin a zjistil jsem to za 5 minut 3/4. Tak jsem sednul na kolo, rychle jsem se jel očkovat. Jsem se nechtěl jakoby očkovat, protože jsem nevěděl ty vedlejší účinky zatím, není to známé, ale z důvodu toho tlaku, když jsem jel na bazén a musel jsem udělat plivací testy, tak už mě to tak naštvalo, že jsem prostě si řekl, radši si to udělám, i kdybych chtěl do zahraničí, abych prostě neměl problémy. Očkování bez předchozí registrace je pro zájemce starší 16 let možné každý všední den od 8 do 14 hodin. Děti ve věku 12 až 15 let mohou přicházet v doprovodu zákonného zástupce pouze ve čtvrtek mezi 12 a 14 hodinou, kdy je v očkovacím centru přítomen pediatr. Největší problém je, nazvala bych to takovou nedisciplinovaností, kdy se nám obyvatel nebo občané zaregistrují do systému, ale potom nepřijdou. Nepřijdou, neohlásí to, takže je připravená vakcína, personál čeká až úplně do uzavírací doby a stává se běžně, že 15 až 20 lidí se na očkování nedostaví. To byl jeden z důvodů, proč jsme se pustili do těch neregistrovaných, aby se opravdu ty vakcíny, které tady jsou, využily. A my to bereme spíš jako trošku neúctu k práci těch zdravotníků. Máme za sebou poměrně složitý rok a je nám docela líto, že to takhle lidi vnímají. Očkovací centrum na Lapači zůstane v provozu do konce srpna. Dosud v něm bylo naočkováno už téměř 50 000 dávek a tak náklady na jeho provoz jsou plně hrazeny ze zdravotního pojištění. Obyvatelé Prahy 6 mohou rozhodnout o budoucnosti rozhledny Šiška. Ta byla do parku Ladronka instalována v loňském roce. Přes 11 metrů vysoké umělecké dílo, které nabízí výhled do okolí, sem zapůjčil sochař Čestmír Suška. Tak je to tak, že na celou Ladronku probíhala participace, co tady má být, co tady nemá být. Rozhledna do toho zapojena nebyla. Proto už, když jsme instalovali tady to užitné umění, tak jsme rovnou avizovali, že je to bezplatná zápůjčka Praze 6 a že to, jestli tady zůstane ta rozhledna, bude otázkou, kterou chceme probrat s veřejností. Probíráme ji formou ankety a tu anketu můžete najít na geoportálu Prahy 6. K rozhledně patří také stejnojmenná kavárna, která je instalována v její těsné blízkosti. O tom, zda oba objekty radnice odkoupí a zůstanou dál v parku, mohou lidé hlasovat do 15. srpna prostřednictvím geoportálu Prahy 6, kde už v minulosti proběhlo několik anket. Tak ten geoportál jsme představili asi před rokem a půl, právě z toho důvodu, že občané se ptají na řadu věcí opakovaně a my jsme jim to chtěli přehlednou formou sdílet právě na webových stránkách, v mapách. To znamená, přes googlovské mapy vidíte vrstvy jednotlivé a tam můžete najít, do jaké spádové oblasti spadáte, do školy, kde najdete nejbližší veřejnou lavičku, záchod, sáček na psí exkramenty. Tím ale výčet funkcí geoportálu rozhodně nekončí. Jeho největší výhodou je, že nečerpá z externích dat, ale pouze z těch, kterými disponuje sama městská část. Díky tomu jsou zveřejněné informace přesné a celý geoportál pracuje velmi plynule. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Bilancování loňského roku z pohledu návštěvnosti ubytovacích zařízení a turistických cílů ve Zlínském kraji se vymyká srovnání s jakýmkoliv jiným obdobím v minulosti. Cestovní ruch zažil opravdu tvrdou zkoušku. Pomalu, ale jistě se však dostává opět do formy. Co máme informace hlavně z Luhačovicka nebo z Valašska, kde máme největší ubytovací kapacity, tak ten zájem je opravdu obrovský. Mnozí mají téměř vybukované své ubytovací zařízení, ale říkám téměř, vždycky se něco najde. Navíc Zlínský kraj má opravdu co nabídnout. Oblíbeným lákadlem jsou například gastrozážitky. Pokud si ale nevíte rady, kam zavítat,
v Krajském turistickém informačním centru ve Zlíně vám rádi poradí. Máme mapy s tematickým zaměřením na hrady, zámky, rozhledny, pivovary malé, které jsou velice v módě, ale určitě propagujeme také cykloturistiku, protože právě ve Zlínském kraji máme opravdu velké množství příležitostí nejen pro klasickou cykloturistiku, ale traily pro elektrokola, příležitosti. No a samozřejmě také na zimu. Já už musím myslet o sezónu dál, takže i na zimu máme krásné nabídky lyžařské. Veškeré informace o akcích napříč regionem se dozvíte také na webových stránkách Centrály cestovního ruchu Východní Moravy. Prostějovská palírna u Zeleného stromu je vůbec nejstarší palírnou v Evropě. Na jejich výrobcích si pochutává dokonce i papež František. Letos v červenci slaví své 503. narozeniny. My pořád cítíme takový ten svěřený odkaz, abychom to dělali dobře a kvalitně, tak jako naši předci, protože my si říkáme, jsme tady už přes 500 let, 503 let a pořád fungujeme, tak to asi ty naši předci začali a předali nám to velmi dobře a dělali to velmi dobře a destilovali. Samozřejmě je to velký závazek, protože musíme se snažit vyrábět kvalitně a pokud chceme vyrábět kvalitně, tak musíme mít tomu kvalitní lidi, musíme mít kvalitní suroviny a kvalitní značky. Znamená to opírat se o historii a vlastně budovat ji dál, aby jsme neměli jen 503, ale by to bylo 603, 703 a tak dále. 503 let je strašně dlouhá doba a prostě ten závod vydržel, ta likérka je pořád zde a patří opravdu. To je takový skvost našeho města, protože vždycky, když jdete do Prostějova, tak Starodežnou ten původní, nebo respektive ten jeden z názvů zná každý. Jedna taková perlička z historie, když Prostějov vyhořel před 400 lety, teď nevím přesně ten datum, ale někdy tak jediný, co nezhořelo a co zůstalo, byla tato likérka. A traduje se to proto, že všichni byli tady a stačili to uhasit. Je to skvělé, je to moc pěkné. Já jsem právě říkal i tak u takového slavnostnějšího přípitku, že si kraj, rada, já osobně velmi vážíme podnikatelů, zaměstnavatelů a firem, které tady mají takovou tradici a které tady působí, zvláště v této době. My jsme mohli slyšet od pana ředitele podniku, že je koronavirová krize nebo epidemie nezasáhla ekonomicky tak, že by zaznamenali velké ztráty, možná dokonce naopak. I letos vyrobí u příležitosti oslav své více než 500leté historie prémiovou limitovanou edici. Tento rok jsme si připravili vlastně pro své spotřebitele specialitu a je to single barrel staré žitné myslivecké rezervy, který zrál vlastně v soudcích po Pinot Noir. Vlastně nakoupíme soudky, musíme si vytipovat, který vlastně pro nás úplně nejvhodnější. Do toho se vlastně napustí ta stará žitná myslivecká rezerv a pak jde o to vlastně každým měsícem vlastně, nebo každý měsíc jakoby ochutnávat a zjišťovat, kam se to vlastně ta chuťově a ve vůni pohybuje. Jo. Takže můžeme říct potom, že toto probíhá třeba až 6 let, jo, až po 6 letech právě to, co vlastně tam chceme, jo, tak tam cítím a vlastně shodneme se na tom, že to je v pořádku, že tohle s tímto vlastně chceme jakoby okouzlit ty lidi. Vyrobeno bude přesně 503 lahví, stejně jako je led palírny. Lanškromská zámecká zahrada byla jedním z center čtyřdenního festivalu, který nabídl spojení různých forem umění. Řada částí programu byla interaktivní, takže se účastníci nemuseli pouze dívat, ale mohli si vyzkoušet například akční malbu. Hlavní náplní celé události ovšem nebylo výtvarno. Workshopy byly taneční. Mohli si tam zájemci vyzkoušet všechny možné druhy tance, od pole dance po exotic dance a různé ostatní styly moderního tance. A právě tanec, bojové umění, akrobacii nebo hudbu v sobě spojuje brazilská capoeira. Lektorem workshopu byl mistr Evropy v tomto kulturním fenoménu Michal Toman. Zkusili jsme si něco z toho základního kruku, zkusili jsme si i něco trošku z akrobacie a zkusili jsme si něco z interakce, protože capoeira je hodně o interakci. A určitě to bylo super, dětskám to šlo i dospělým. A určitě by se talenty našli, protože, jak říkám, capoeira je úplně pro všechny. Všechny, tedy malé i velké, mohl po
potěšit animační průvod obřích ryb, které ulicí Třešňoveckou připluly i do zámecké zahrady. Milovníci výtvarného umění si možná vychutnávali kombinaci barev. Technicky zaměřené jedince pravděpodobně zajímalo, jak se ryby udržují nafouknuté. Je tam vidráček, který vhání vzduch do té ryby celou dobu, protože kdyby to mělo být nafouklé heliem, tak to je strašně neekologické a drahé. Takže tam máme větráček, který přes baterii neustále vhání vzduch dovnitř a nafouklá je za zhruba 2 minuty. Časově mnohem náročnější ale byla výroba a pomyslným během na delší tratě rovněž nácvik ovládání loutek, které se nosí na 4-metrových tyčích. Když je bezvětří, tak se vodí krásně, že mají jenom 3,5 kila. A když fouká vítr, tak běžíme, kam ryba pluje, protože je to plachetnice potom. A i to byl jeden z důvodů, proč se původně plánovaný průvod ulicemi města smrskl a ryby se zabydlely v zámecké zahradě. U Lártu, kde celý program pokračoval, se tak loutky neukázaly, ale nechyběly zde například živé sochy. Festival nabíral na obrátkách workshopem skupiny Postrpoj, ale o zážitky bylo postaráno i v neděli. Návštěvníci měli možnost ochutnat od klasických jídel, pizzy, burgeru až po takovou trošku exotiku v podobě pražených červů. První ročník Fresh Dance Festu nabídl mnoho aktivit na různých místech města Lanškroun. Město Bochov a především jeho okolí hostilo o víkendu 17. a 18. července druhý podnik Fiat Professional Mezinárodního mistrovství České republiky v trialu. Ve všech kategoriích se ho zúčastnilo přes 80 jezdců, od dětí až po elitní profesionály. Tak máme jeden všechny kategorie, kategorii hobby, žáků a potom TR3, TR2 a TR1. To znamená, TR1 je ta nejlepší, to jsou ty žlutý s černým pruhem a žlutý, tak to je ta nejlepší kategorie. Loňský rok byl rekordní, letos máme v Německu protitermín německého mistrovství, takže přijelo o pár jezdců z Německa míň, ale přesto máme 86 jezdců, což je perfektní jako na to, jaká byla předpověď, ještě vlastně v tom stavu takovým pořád tom covidovém, takže je to takový komplikovanější pro některý jezdce ze zahraničí. 86 je perfektní číslo. O tom, jak se jezdcům zvládá trať, rozhoduje velkou měrou i počasí. V Bochově je tradicí deštivé počasí a i letos se závodníci potýkali s problémy kluzkých povrchů. No letos, dneska musím říct, že to je ještě je to mokrý, celou dobu příprav ten týden do toho silně pršelo, takže jsme měli to trošku zkomplikovaný tu stavbu, ale musím říct, že dneska nebo od včerejška už ten dešť ustal a je teplo, takže to pomalu vysychá. Ten začátek první kolo bylo to trošku náročný pro ty jezdce, ale teď jak to vysychá, myslím si, že ty výsledky budou lepší a lepší a zítra by mělo být úplně slunečno, takže zítra by to mělo být pěkný, snad i pro diváky, že nebudou tak zablácený. Akci podruhé organizoval Trial klub Bochov, celkově se jednalo již o 12. ročník. Pro závodníky připravili organizátoři zcela novou 7-kilometrovou trať tak, aby se při přejíždění k sekcím jezdci nekřižovali. Jedeme 3 kola, v každém kole máme 10 sekcí, takže na závod jsme vypsali 6 hodin, tím, že je tady i dost jezdců, takže myslím si, že celý den si máme na co dívat a bude to zajímavý a i to, co vidím doteďka, tak je velmi zajímavý. Je to pěkný. V první řadě musíme poděkovat městu Bochov, že nás podporuje v tom a pak je tady místní trial klub Bochov, který udělal obrovský kus práce s přípravou toho terénu a ze všem a jinak Autoklub České republiky samozřejmě to zaštiťuje, takže je nějaká podpora a hlavně těm klukům, těm z trial klubu Bochov, těm musím vysmeknout velkou poklonu. Jezdci ve vyšších kategoriích měli o motivaci postaráno. Bojuje se urputně, musím říct, že jede se hlavně o nominaci, první 3 jezdci pojedou na mistrovství světa družstev, takže musím říct, že kluci jedou. My máme v ostatních kategoriích ještě v TR2, v TR3 vypsaný prize money za celkový umístění, takže tam ty ostatní, ty mladí jezdci, musím říct, že taky pěkně závodí, taky chtějí dál, jako, takže hezký závody. Po oba dny se na třetím místě kategorie TR1B pohyboval Tomáš Valenta. Stříbrný Marek Vinš startoval na elektřinou poháněné motorce. Zlato bral Polák Pavel Rincař. Stejně tak v nejvyšší kategorii TR1A uhájili jezdci své pozice z prvního dne i v tom druhém. Na třetí pozici David Fabian, druhý David Křoustek a první Martin Matějček. Třetí podnik Mezinárodního mistrovství České republiky se pojede 14. až 15. srpna v Kyselce u Karlových Varů. Ale ještě víkend předtím se uskuteční mistrovství Evropy v Kramolíně u Nepomuka.